Vážení občané, vyslechněte si hlášení Městského rozhlasu. Upozornění. Neustále upozorňujeme zejména starší spoluobčany, že se po městě velmi často pohybují podezřelé osoby, které nabízí občanům prodej zboží, deky, hrnce, partény či poskytování levnějších služeb, elektřina, plyn, změny zdravotní pojišťovny, mobilního operátora. Upozorňujeme občany na riziko podobných prodejců. Doporučujeme zvýšit opatrnost a nepouštět cizí osoby do svého domu. V případě oslovení ze strany podobných prodejců kontaktujte Policii České republiky. Dále upozorněme prodejce, že je podobný prodej na území města Podivína zakázán nařízením číslo 1/2012 a může jim být uložena pokuta až 200 000 korun. Upozornění. Neustále upozorňujeme zejména starší spoluobčany, že se po městě velmi často pohybují podezřelé osoby, které nabízí občanům prodej zboží, deky, hrnce, partény či poskytování levnějších služeb, elektřina, plyn, změny zdravotní pojišťovny.